Dobrý den. Tahle nabídka je pro ty z vás, kteří si chtějí postavit vlastní dům a nechtějí na nic čekat. Pozemků je sice v nabídce hodně, ale těch, které mají platné stavební povolení, za stolik není. A to je problém dnešní doby. Vy, kteří jste si něčím podobným prošli, určitě víte, o čem mluvím. Řešením pro vás může být tento pozemek, který je v Ondřejově, v ulici Na Křížku, v okrese Praha Východ. Je napojen na elektřinu, městský vodovod i kanalizaci. Má rovných 1000 metrů čtverečních, ideální obdélníkový tvar a i díky své mírné svažitosti je z něj krásný, doslova několika kilometrový výhled na okolní lesy, louky a koryto řeky Sázavy. No není to nádhera, jak by se vám líbilo mít takovýhle výhled z vašeho obývacího pokoje? Na pozemku můžete dle platného stavebního povolení postavit nádhernou dvoupodlažní vilu s rovnou střechou. Veškerou dokumentaci k projektu vám samozřejmě poskytneme. V Ondřejově najdete vše, co k běžnému životu potřebujete. Od vašeho domova se pouze 5 minut chůzí nachází školka, škola, autobusová zastávka, lékař, zubař, lékárna, pošta, pizzerie i potraviny Flop. Autobusem se snadno dostanete na stanici metra Háje. Tak co vy na to? Myslíte si, že dům, který tady může již za několik měsíců stát, bude ten váš? Pokud ano, tak mě kontaktujte a domluvíme se na dalším postupu.